Krásný jez je sice osada, která náleží k Bečovu nad Teplou, ale její nádraží bývalo železničním uzlem. Lesklé koleje, po nich se pravidelně jezdí, to je trať číslo 149 z Mariánských Lázní do Karlových Varů. Tyhle ty rezavé, trať číslo 144, která vede z krásného jezu přes Horní Slavkov do Lokte. Naposledy tady projel vlak 31. května 1997. Zatímco karlovarská trať se dále klikatí údolím říčky Teplé, loketská dráha tady začíná šplhat do Slavkovského lesa. Horní Slavkov je odtud vzdušnou čarou asi 5 kilometrů. Koleje si k němu razí cestu obloukem kolem vrchu v Březí, 640 metrů nad mořem, na skoro 8-kilometrové dráze. Délka trati do Lokte je 15 km a 200 metrů, nejmenší oblouk má poloměr 173 metry a největší stoupání, respektive klesání, je 34,4 promile, což je výškový rozdíl zhruba 34 metrů na kilometr. Jsme u prvního mostu nad údolím potoka, který obohacuje minerální pramen. Ten vyvěrá asi 100 metrů odtud. Cesta míří do osady Háje. Mostů je na trati celkem 11. 4 z nich jsou velkolepé, kamenné, klenuté viadukty a nejdelší most ocelový se pne přes řeku Ohři. Po trati se vzhledem k její horské povaze smělo jezdit toliko 30-kilometrovou rychlostí. Tehdejší železniční stavitelé vyměřovali trať ve složitém terénu velice úsporně. Tam, kde ji museli zahloubit do hlubokých zářezů, vytěžili horninu, z níž pak přesně nasypali náspy, kde trať musela překlenout údolí a další členitý terén. Jejich dílo zapadlo do rázu krajiny, dokonce ho krajinotvorně doplnilo. Pod námi je obec Ležnice, která po válce téměř zanikla, až v poslední době ji přivedli k životu hlavně chalupáři. Minuli jsme výhybku vlečky k bývalým uranovým dolům. Rozvoj těžby uranu od roku 1946 přerušil přirozené cesty a zejména změnil lidské osudy, pozměnil tvář tohoto kraje. Trať sloužila bez oprav 50 let a byla rekonstruována právě poprvé někdy kolem roku 1950, a to opět kvůli uranu. Desetina kilometru od krásného jezu. Zastávka bývalá Ležnice v nadmořské výšce 620 metrů. Překonali jsme výškový rozdíl zhruba 200 metrů a odtud až do Lokte železnice zase klesá.
Dráha obkružuje Horní Slavkov od jihozápadu a my vidíme kostel svatého Jiří. Je z první čtvrtiny 16. století a vznikl jako mohutnými valy obehnaná pevnostní stavba, bránící bohaté město, které se obávalo nájezdu Turků. Zdejší železnice nebyla žádnou turistickou atrakcí, ale měla zásadní průmyslový význam, protože u Horního Slavkova se cínové žíly kutaly už od 13. století. Díky cínu se Horní Slavkov stal v polovině 14. století městem. K největšímu rozvoji cínového a stříbronosného hornictví došlo začátkem 16. století, kdy držitelem zdejšího panství byl Kašpar Pluch z Rabštejna. V Horním Slavkově byla mincovna a žilo v něm 8 tisíc obyvatel. Později se v okolí těžily také wolframové rudy a od roku 1946 až do roku 1963 uran. Poslední důl Stanum přestal těžit cíno-wolframové rudy v roce 1991. Na trati jsou celkem 4 tunely o celkové délce 249 metrů. Tenhle úsek trati je stavitelsky nejobtížnější, ale také nejzajímavější. Vyzkoušíme, jestli tady funguje aspoň ozvěna. Le! Za tímto tunelem je kamenný obloukový viadukt, pak následuje hluboký zářez, za ním je kamenný nadjezd, ocelový most a za ocelovým mostem nádraží Horní Slavkov. Obloukový viadukt, který se klene nad silnicí vedoucí na Krásno, tvoří dominantu Horního Slavkova. Je to unikátní dílo železničního stavitelství. Ta vznosnost, ta stepilost, ta krása. Výhybka železničářsky správně výměněna je nastavená do odbočky. A tohle je návěstidlo výměny. Vždycky za smrákání lampář přišel, rozsvítil petrolejku a jak se nádraží propadalo do tmy, začalo svítit mnoha světýlky. Lampy čadily a nad kolejemi se nesla vůně petroleje. V létě se tu pasou kozy. Budova je schátralá, ale úplně rozmlácená není díky tomu, že v prvním patře bydlí bývalý přednosta. Ale bude tu bydlet jenom do konce roku. Až se odstěhuje, dopadne budova tak, jako uvidíme za chvíli. Tady za sklem čteme: provoz železniční stanice Horní Slavkov je dočasně zastaven. A tady vstup zakázán osobám, jež zde nekonají ani službu, ani dozor. Ale je tady víc důležitých informací, například miluju Lukáše, bo jsem zhulenej, a tady se dostáváme teprve. ZHH 584,452 setin metrů nad mořem s přesností na milimetr. Tak to je život stanice.
jsme asi o 3 kilometry dál směrem na loket. Zářez je bujně zarostlý, stěží se tady prodíráme. A tohle je zastávka bývala Horní Slavkov. Pod námi totiž leží nejstarší porcelánka v Čechách Ház a Čížek. Tady byla vlečka, po které se právě do této porcelánky dopravovaly hmoty a taky, zní to neuvěřitelně, expedovaly výrobky do celého světa. První výroba měla povahu domácích pokusů. Skutečná manufaktura tady vznikla až v roce 1792, ale záhy vyhořela. Obrat k lepšímu nastal až v roce 1803, kdy se výroby ujal slavkovský lékař Johann Georg Lippert. O několik let později se jeho společníkem stal technicky velmi zdatný důlmistr Wenzel Ház. A to už se výrobě porcelánu začalo dařit. Johann Čížek přibyl do firmy až o 60 let později, v roce 1867. Firma Ház a Čížek se v 80. letech 19. století stala jedním z největších producentů porcelánu u nás a zaměstnávala kolem 1000 dělníků. Po převratu v roce 1989 noví majitelé obnovili značku i výrobu ozdobného a užitkového porcelánu, ale vzmach trval zhruba 12 let, než výrobu začal mordovat dovoz levného porcelánu, který tak hojně kupujeme v superglobálních obchodních řetězcích. Přes všechno úsilí majitelů se výroba pozvolna stávala mizejícím místem domova a v lednu 2011 byla zastavena. Ale vraťme se na naši trať, která klesá údolím od Horního Slavkova do Lokte. Vysoké oblouky dávají krajině až alpský ráz a ty vysunuté kamenné krakorce sloužily stavařům na opření výdřevy pro výstavbu těch oblouků. A my tady vidíme horolezce, kteří dneska využívají mostu jako horolezecké cvičební stěny. Před zastavením dopravy v roce 1997 byl most opraven a staticky zajištěn. Atraktivní železnice mezi Bečovem nad Teplou a Loktem poblíže Mariánských Lázní a Karlových Varů. Skvost pro turisty. Kdo to byl, ten málo myslivý úředník, jenž provoz na dráze zastavil. Tenhle úsek trati od zastávky Loket předměstí přes ocelový most nad Ohří a tunelem dále do stanice Loket byl obnoven v roce 2006 a vlak, respektive motorák, sem zajíždí 4x denně. Ještě kolem roku 2000 rozpočet na obnovu trati nepřesahoval 40 milionů, současný odhad je 250 milionů. V roce 2008 dokonce bylo na obnovu trati vyčleněno 48 milionů, ale ty využil někdo jiný, prostě se někam ztratili. O rekonstrukci železnice a obnovení provozu usilují nejen starostové, například Horního Slavkova a Lokte, ale také občanské spolky a některé místní firmy. Jedna například vyrábí železniční vagóny. Trať naštěstí zrušená není, i když ministerstvo dopravy o to v roce 2010 usilovalo.
Podle Českých drah je provoz pouze dočasně zastaven. Železnice je majetkem Správy železniční dopravní cesty, což je státní organizace. A jsme na konci našeho putování, čehož je symbolem červený terč, protože dál vlak nesmí. Ale viděno z druhé strany může být taky symbolem začátku, protože dokud koleje vedou dál, pořád je šance po nich vyjet. Podle toho, co jsme viděli, je má myšlenka možná trochu hovadná, ale řekl bych, že jednou se podaří trať znovu obnovit. A nyní naspátek do krásného Jezu.